Vítajte pri sledovaní a počúvaní druhej časti podcastu, ktorý sa venuje Oskarovi Schindlerovi. Moje meno je Veronika Homolová-Tautová. V tej prvej časti sme sa venovali Oskarovi Schindlerovi ako človeku. Hovorili sme o tom, ako vyrastal, čo ho formovalo, aká bola jeho rodina, ako sa postupne jeho život vyvíjal. A práve v tejto druhej časti sa budeme podrobnejšie venovať tomu známemu príbehu záchrany stoviek židovských spoluobčanov, ktorých zamestnával vo svojich fabrikách. Mojím hosťom je opäť Monika Nemcová z Múzea a galérie mesta Svitavy. Monika, vítajte. Dobrý deň. Začneme vlastne pravdepodobne tou emaliou, teda vrátime sa ešte do Polska. Kým sa dostaneme teda naspäť do Brnenca, ktorá vyrábala smaltované výrobky, kuchynský riad pre nemeckú armádu. Už tam vlastne Schindler zamestnával židovských pracovníkov, ale nie len ich. On takýmto spôsobom vlastne zachraňoval aj mladých Poliakov však. Je to tak. Poměr polských a židovských dělníků se v průběhu toho působení Oskara Schindlera v Krakově měnil. Ze začátku, když ta továrna začínala nějakým způsobem fungovat, tak tam židů bylo pouze 7 a Poláků 250. On od začátku měl konflikty kvůli svým polským pracovníkům, stěžoval si úředníkům například na nedostatek adekvátních potravin a různého zboží pro dělníky a byl opravdu slyšet. On se nebál použít s úředníky poměrně ostré termíny, například na ně křičel, že zabijí krávu, kterou se chystají podojit, ale nebylo to pouze o zastání z jeho strany. On taky zařídil, aby právě mladí polští dělníci nebyli posíláni na práci do říše. A dokonce se mu povedlo přimět německé úřady, aby vrátili některé jejich byty. No a také tedy zachránil několik polských dělníků před zatčením gestapem. A odkedy sa vlastne Oskar Schindler poznal, alebo teda stretol s Izákom Šternom? Lebo vieme o tom, že ho vlastne varoval pred akciou SS už v roku 1939. Tyhle dva se znali od poloviny listopadu 1939, což tedy už byla doba, kdy se situace krakovských židů velmi zhoršovala. Poznávají se tedy v nejisté době a Štern pochopitelně Schindlerovi nevěřil. To první varování přichází na začátku prosince, které teda přimělo Šterna Schindlerovi uvěřit. Jsou to pouhé 2 týdny potom jejich seznámení, ale naprosto stěžejní a to přátelství bylo důležité právě v celém tom příběhu. A vy ste vlastne už aj v tom predchádzajúcom dieli, keď sme hovorili o tom, že Schindler mal rôzne prezývky doma, ako Schindler, Schwindler alebo Schindler Gauner, hovorili o tom jeho prerode, kde to pravdepodobne teda prišlo postupne a ten najhlavnejší dôvod bolo pravdepodobne to, že bol teda svedkom likvidácie toho krakovského geta. A on potom vlastne aj varoval svojich robotníkov, keď sa dozvedel, že sa teda chystá razia SS a dovolil im zostať vo fabrike vtedy však. Ono těch činů ze strany Schindlera bylo poměrně dost i do března 1943. On například už v červnu 1942 se stala taková věc, že bylo zatčeno 14 lidí z jeho továrny a důvodem mělo být, že si zapomněli své nové doklady, které je opravňovaly k pobytu po getu za účelem zaměstnání a byly dovlečeny do transportu. Ale Schindler donutil výhruškami straže SS, aby vězně vydala zpátky. Zároveň přes Schindlera proudí peníze z Maďarska na pomoc plašovským židům, nebo krakovským v té době ještě. Ale ten březen 1943 je zlomový právě v té brutalitě, kterou on viděl. A možná tam přichází nějaké jeho uvědomění, protože jsou rysy, které se nemění. Pořád je to ten Schindler, který uplácí, chodí na večírky, ale zároveň vlastně nejedná už jenom, aby vlastně jenom rozšiřoval ten svůj luxus. On najednou, jak kdyby měl zodpovědnost i za druhý a vynakládal obrovský finanční prostředky i za ně. Práve v tom roku 1943 vlastne dochádza k tomu, že prichádza teda tá známa postava z filmu, takzvaný prezývaný Krvavý pes. Je to tak. A ta přezdívka byla naprosto zasloužená. Přichází do Krakova Amon Gett, který se podílel na likvidaci getta. Zároveň se stává velitelem tábora v Plašově.
On byl známý svou brutalitou a každý sebemenší přestupek velmi přísně trestal, takže on toho svého jména nebo té přezdívky dostal i v tom Krakově a samozřejmě se obohacoval i na úkor druhých a bral úplatky. Aký byl vzťah mezi Schindlerom a Amonom Goethem? To se hrozně těžce posuzuje. Já bych tady byla asi opatrná ve slovech o přátelství, protože oni se velmi dobře znali, trávili spolu čas na různých večírcích, ale je nutný si uvědomit, že se navzájem potřebovali. Goethe dostával od Schindlera obrovské úplatky a Schindler zase využíval toho postavení. Už sme o tom vlastne hovorili v súvislosti s týmito 14, ktorých sa podarilo dostať priamo z transportu naspäť vlastne do továrne, ale bežne sa proste stávalo podľa tých spomienok ľudí, ktorí prežili, že buď do toho tábora, teda z toho tábora do továrne dorazili neskoro, lebo ich cestou proste tyranizovali stráže SS, alebo im prinakázali robiť nejakú inú prácu. Prípadne ich proste cestou naozaj brutálne napádali, mučili, týrali a toto všetko vlastne Schindler veľmi nerád videl, respektíve sa voči tomu ohradzoval, až to nakoniec sa vlastne snažil riešiť tým, že týchto robotníkov chcel ubytovať vlastne priamo, ako keby v areáli svojej fabriky. Je to tak, on vlastně mu ten nápad i prošel, protože neobyšlo se to teda zase bez velkých úplatků, ale on měl ten argument, že potřebuje, aby se mohl spolehnout na své dělníky, protože mu potom stojí výroba, má s tím zbytečné komplikace, takže si to povolení teda dokázal zařídit a zřídil v blízkosti své továrny vlastní tábor. A zde právě sehrává důležitou roli Isaac Stern, o kterém jsme už mluvili, protože Schindler zaměstnával konkrétní židy právě na jeho doporučení. A byl to právě Stern, koho napadlo zmírňovat brutalitu Goethe tím, že tam proudil poměrně dost alkoholu. Uh-huh. Jedna z takých silných scén vo filme je, kedy vlastne zase robotníci idú pracovať cestou, teda napadne veľa snehu, takže ich zastavia stráže, aby odhrňali ten sneh na ceste a medzi tými robotníkmi je jeden starší pán, ktorý má iba jednu ruku. A on začne teda hovoriť o tom, aký je dôležitý pre výrobu a oni sa mu z toho titulu, že má teda iba jednu ruku, smejú a nakoniec ho tam teda zastrelia. Je to jedna zo slávnych, veľmi, veľmi emotívnych scén. A ona nie je tak ďaleko, by som povedala, od toho, čo sa Schindler tiež snažil robiť. On napríklad zachránil človeka, ktorý mal iba jedno oko však. Ano, byl to Felix Kaminský. On byl nejprve nasazen na práci u železnice, kdy při nehodě přišel o jedno oko. To byl pochopitelně velký handicap, protože při selekci by zapříčinil to, že by byl posouzen jako nepráceschopný. Schindler ho měl zavést do nemocnice, kde mu německý chirurg zhotovil skleněnou protézu a jméno Felixe Kaminského nalezneme i na takzvaném Schindlerově seznamu. Válku přežil a dočkal se osvobození v Brněnci. A sme teraz v roku 1943. Povedzme, koľko vlastne tých židovských pracovníkov vtedy už Schindler zamestnával? Začínal so 7 v Emalii, ešte teda v 39. V 43. to už bolo ako? Jak jsem říkala, ten počet se navyšoval, takže v roce 1940 už jí bylo okolo 150, ale stoupalo to i nadále a v téhle době už je to zhruba 700 židovských dělníků. Situácia v tom plašovskom tábore, z ktorého vlastne tí pracovníci, tí robotníci teda prichádzali do tej fabriky. Keď teraz hovoríme už aj o rokoch 1943-1944, bola naozaj veľmi zlá, prebiehali tam popravy, selekcie, transporty do vyhľadzovacích táborov, rovnako brutalita tých strážcov spôsobovala vlastne úmrtia týchto väzňov. A práve z Plašova odišiel vlastne transport 700 pracovníkov Schindlerovej továrne do tábora Gross-Rosen. Bolo to vlastne nejakou súčasťou toho plánu, myslím už teraz toho plánu, keď sa Schindler už v 44. teda vedel, že bude nutné tú fabriku previesť viac do vnútrozemia a teda uvažoval už o tom, že by tá fabrika teda bola v tom Brnenci?
Ono už v téhle době docházelo, jak jste správně řekla, k transportům do ještě fungujících koncentračních táborů. Nacisté už tady začínali být poměrně nervózní, snažili se po sobě zahladit stopy, vykopávali hromadné hroby a pálili mrtvá těla. A Oskaru Schindlerovi bylo nařízeno, aby své dělníky přesunul do Plašova. A zároveň teda dochází k likvidaci jeho továrny. A v této době on dostává nabídku od velitele zbrojního inspektorátu, aby nechal vězně svému osudu a odjel do Švýcarska. On se vydává komplikovanější cestou a za pomocí úplatků se snaží právě přesunout tu svoji výrobu do vnitrozemí. Suma na ten přesun činila zhruba 200 tisíc říšských marek. A Schindler to po válce komentoval slovy, že kdyby odjel, nedokázal by žít sám se sebou. Součástí plánu to bylo, transport měl celkem 8 vagónů, z nich 7 mělo pokračovat nadále do Brněnce a jeden zůstat v Grossrosen. A takže ten transport ako taký v podstate bol súčasťou plánu, tam nedošlo k niečomu takému, že by teda niekto sa snažil tých Schindlerových Židov ešte teda zlikvidovať. Přesně tak, bylo to součástí plánu, protože oni měli přes Grossrosen cestovat. Tam mělo dojít k selekci a podobným věcem, které byly v tu dobu potřeba. Nicméně, jak jsem říkala, oni necestovali sami. Takže ta cesta tam byla opravdu nutná, ale v téhle době teda začínají vznikat seznamy a na nich byly i dělníci jiných továrníků. A zodpovědnost za vytvoření toho seznamu měl pracovní úřad, který spravoval Franz Miller, a na seznamu pracoval taky Millerův židovský úředník Marcel Goldberg. Ten na zapsání jednotlivých jmen inkasoval různé úplatky a seznam obsahoval mnoho jmen bohatých židovských vězňů. A Goldberg na základě těch úplatků vyškrtával některé vězně a doplňoval je jinými. A my dneska nemůžeme moc posoudit okolnosti, které vlastně formovaly vznik toho seznamu. Schindler sám je doplňoval o další jména. A teď se trošku hodilo to, že byl začen Amon Gett za korupci a obohacování se z cizího majetku, ale stěžení je, že nový velitel plašovského tábora začal spolupracovat se Schindlerem a mohli teda ty transporty odjet přes Grossrosen do Brňance. Uh-huh. Takže vlastne dostali sme sa už k tomu známemu Schindlerovmu zoznamu. Napriek tomu, že sa teda volá Schindlerov zoznam, tak ho nepísal celý teda Schindler. Nebolo to tak, že by on sa proste niekde posadil a napísal mená svojich pracovníkov, ale veľmi dôležitú úlohu tam zohral práve, ste ho menovali, Marcel Goldberg. Je to tak. Nám se těch seznamů dochovalo několik. Máme seznam z října 1944, pak z listopadu, další seznamy pocházejí z dubna a pak i z května. Nicméně ten původní seznam k transportu obsahoval zhruba 1600 jmen a v něm bylo zahrnuto také těch 700 mužů, kteří měli potom odejít do Brněnce. Schindler taky dostal nabídku přesunout výrobu do jiného města, ale bez dělníků. S tím zásadně nesouhlasil a zvolil si právě Brněnec, nedaleko jeho rodného města. A, takže muži se vlastně dostali do Grossrosen, tam nějaký čas teda pobudli a potom putovali do Brněnca. Ako to bylo so ženami? Ty se vlastně dostali do Auschwitzu. Je to tak. A ten důvod je zase stejný, protože ženy necestovaly sami, bylo jich zhruba 2000, z nich teda 300 bylo těch Schindlerových žen, dá se říct. Cesta přes Grossrosen byla méně namáhavá, protože ty vězni tam pobyli asi den, prošli selekcí, byli nahnáni do umývárny, do skladu, kde obdrželi košily, dřeváky, kalhoty. Ale současně se čekalo právě na seznam z Plašova, aby si ověřili ty seznamy. Nicméně to bylo bez problému. Pak tady byl ten druhý transport do Osvětimi. A protože Grossrosen vlastně kapacitně nestačil na to, aby všechny ty transporty odjeli přímo tam. Ty ženy tam ale měly velmi krušné chvíle, protože oni na rozdíl od mužů byli v Osvětimi 3 týdny. A oni vlastne počas tých 3 týždňov v podstate ani netušili, respektíve nemohli si byť isté, či sa ešte niekedy teda vrátia do Schindlerovej továrne, respektíve či sa na nich len tak nezabudlo, alebo ich proste nenechali svojmu osudu však.
Přesně tak, oni nemohli mít žádné informace, takže pochopitelně je neměli. Některé Schindlerovi věřili, že je z toho dostane, že tam neskončí. Jiné se bohužel báli toho, že to je konečná stanice. Stejně krušné chvíle ale zažívali muži v Brněnci, kteří tam na své ženy čekali a oni prostě nepřijížděli neustále. Do toho teda, jak jsem říkala, tak Amon Göth byl zatčen a při výsleších, co se týkalo korupce, tak několikrát padlo Schindlerovo jméno a na to konto je teda zatčen i Oskar Schindler. Takže on v tu chvíli nemohl moc věcí dělat, protože byl na gestapu. Takže Schindler bol v podstate zatknutý na gestape v čase, keď by sa bol nejakým spôsobom snažil vyriešiť situáciu tých svojich žien v Auschwitzi. Zároveň sa ale objavuje informácia, že on sám osobne teda do Auschwitzu vlastne vycestoval a robil všetko preto, aby tie ženy teda dostal naspäť, aby ich zachránil. Takže je to pravda, že bol v Auschwitzi alebo nie? To pravda není. On do Osvětimi vyslal kurýra, respektive kurýrku, která měla ženy vykoupit. Její totožnost nebyla poměrně dlouhou dobu známa. Dneska už víme, že se jednalo o svitavskou rodačku Hilde Albrecht, dceru továrníka, který ve 30. letech v době krize emigroval do Mexika. Nicméně Schindler sám v Osvětimi nebyl. Ale je pravda, že z Auschwitzu už předtím zachránil minimálně dvoch jiných lidí však? Je to tak, on dostal s Osvětimi ředitele obchodní banky v Krakově, který měl židovské předky, a taky ředitele krakovské elektrárny, který mu pomáhal při zahájení výroby. A on je chránil do konce války. Už ste spomínali, že vlastne potom, ako Göth začal vypovedať a hovoril tam aj o Schindlerovi a podplácaní, tak Schindler bol teda zatknutý gestapom. On bol celkovo zatknutý až trikrát. To znie niekedy až neuveriteľne, že sa mu či už tými kontaktami, alebo tým jeho nebojacnosťou, dobrodružnosťou, alebo možno aj šarmom, nevieme to asi úplne presne povedať, čím podarilo z týchto situácií sa dostať. No, on to úplně nedělal s takovou jako lehkostí, že by tím jenom procházel, byť se tak tvářil, ale on opravdu měl spoustu starostí, začen byl několikrát. A velmi často se do toho musela vložit právě i jeho žena Emílie, která přes jeho kontakty ještě z Abwehru dokázala to, že někteří lidé mu pomáhali. Nebylo to zadarmo, on zase se jim velmi, velmi štědře odměnil. Takže v podstate doteraz sme si zhrnuli tú anabázu toho, ako mal v Polsku tú prvú továreň Emalia, ako pomáhal tým Židom ešte z krakovského geta, potom vlastne z plašovského tábora, ako sa snažil, alebo teda vytvoril potom ten tábor pre svojich robotníkov priamo pri svojej továrni. Až sme sa teda dostali do bodu, kedy sa rozhodol, že teda neujde, nebude sa starať len sám o seba, ale týchto robotníkov presunie do vnútrozemia, konkrétne teda do Brnenca, čo je asi 20 kilometrov od jeho rodných Svitav a tam teda vznikla nová fabrika. A čo vieme povedať o nej? Tak fabrika je důležitý k ní říct to, že byla vlastně pobočným táborem. Ona patřila pod Gross Rosen. Bylo by naivní si myslet, že to byl nějaký ráj. Židé tam měli lepší podmínky, mohli se například modlit, ale rájem to opravdu to nebylo. Oni pořád byli pod strážemi SS, byly tam strážní věže, ostnaté dráty, takže ty podmínky i v táboře byly velmi těžké. Ač teda lehčí než v Osvětimi. A co tam mali vyrábat tyto židovský pracovníci? Oni měli vyrábět různé, právě tam probíhala válečná výroba, takže z původní textilky se teda stal zbrojní závod, měli vyrábět různé náboje a podobně. Nicméně i ta výroba byla taková, nebo je pořád opředena tajemstvím, protože ten Brněnec, on se nevyplatil Schindlerovi. Fabrika byla ztrátová, těch výrobků moc nevyrobili, zároveň někteří Židé byli nasazeni na práci venku v lomu, ale muselo se vykazovat, že pracují a museli i nějaké výrobky posílat, pochopitelně. Ale bylo tam několik lidí, kteří uměli velmi dobře falšovat dokumenty,
Takže jim spoustu věcí procházelo a zároveň Schindler nakupoval výrobky na černém trhu, které potom vydával za vlastní. A aká je úloha v tábore v Brnenci, čo sa týka teda Schindlerovej manželky Emílie Schindlerovej? Lebo keď doteraz by sme mohli hovoriť o tom, že bola v úzadí, alebo že sa teda o nej veľmi nehovorilo, ani tí preživší o nej až toľko teda nevedeli, tak tu nastáva obdobie, kedy sa jej vlastne hovorí aniel z Brnenca. Je to tak, Emílie Schindlerová ale sehrála ještě důležitou roli vůbec při tom přesunu do Brněnce, protože Brněnec, Úsvitav, to máte Sudety. S velkou nelibostí místní nacisté sledovali to, že, teď budu citovat, že okolí mají čisté od Židů a najednou je někdo chce dovést zpátky. Takže i to povolení vůbec do té továrny jít bylo na Emílii, protože ona se znala s člověkem, který jí to povolení vydal. To už byla jen taková formalita. Nicméně Emílie Schindlerová tedy v Brněnci byla, o vězně se starala a řešila ty nejzákladnější věci. Třeba příděl potravin, který byl určen na měsíc pro ty dělníky, tak by jim stačil sotva na týden. Tudíž ona vyjednávala i mouku z Dobkova mlýna, který stál nedaleko továrny, a také scháněla léky pro vězně. Takže ta její role tady už je poměrně stěžejní. Opäť sa ale opakuje, alebo teda stále pretrváva to, že Schindler teda nejakým spôsobom nezmenil ten svoj životný štýl a popri manželke mal teda aj niekoľko mileniek, o ktorých ona aj vedela. A zachovali sa v podstate nejaké jej spomienky alebo komentovala nejako túto situáciu? Vzpomínky Emílie Schindlerové byly vydány i knižně. V knize Já, Emílie Schindlerová popisuje celý svůj život, ale i právě ten svůj život s Oskarem Schindlerem. Ona o jeho milenkách věděla, znala je i jménem a uvědomovala si to, že v důležitých rozhodnutích nebyla jedinou ženou po jeho boku. Ona mu to tiše tolerovala, trpěla, ale i po letech z toho jejího textu je znát, že na jednu stranu to byla srovnaná žena a na stranu druhou velmi zranitelná, která nechápala, proč jí pořád opouštěl, až ji nakonec opustil úplně. No a na sklonku života četla poválečné dopisy, které Schindler psal svým známým po válce, a on jemu nikdy na ní nepřestalo záležet a vyzdvihoval její činy, takže ona vlastně nakonec pochopila, jak on to měl, a ty jeho milenky nějak se s tím dokázala smířit. A v podstate v januári v 1945 sa práve odohrala tá udalosť, ktorá sa najmä podpísala na tú jej prezývku, alebo teda na to, že ju volali ten aniel z Brnenca. A to bola vlastne aj vec, ktorá zavážila veľmi pri tom, že rovnako ako Schindler, aj ona nakoniec teda dostala tú medailu Spravodlivý medzi národmi. Ano, on do Brněnce přijel transport z Golešova. On měl být původně poslán jinam, do továrny ve Svitavách. Ta ale ty vězně už nepřijala. Tudíž přijeli do Brněnce, potom byli opět posláni do Svitav na základě velitele brněneckého tábora. Když se vrátili po druhé, tak už kontaktovali přímo Emílii. Schindler se v tu dobu nenacházel v továrně, ale Emílie mu volala a ptala se ho, jestli smí ty vězně přijmout. V tom transportu se nacházelo zhruba 100 lidí v naprosto hrozném stavu. 16 z nich cestu nepřežilo. Ten zbytek byl kost a kůže, byli hladoví, vyčerpaní, zmrzlí a někteří zemřeli později. A Emílie se o ty, kteří přežili, starala. Vykoupala je a uvědomovala si, že normální strava by je v tomhle stavu zabila, takže pro ně dělala lehkou polévku a také rozhodla o tom, co bude s těmi, kdo transport nepřežil. Velitel tábora chtěl ty mrtvé spálit v kotlích, což ale Emílie zakázala a nařídila, aby byli pohřbeni na hřbitově Bílé nad Svitavou, kde vlastně odpočívají dodnes. Další vězni, kteří přicházeli, tak přicházeli v únoru. Bylo to 6 židovských vězňů z Lanškrouna, nebo také uprchlí vězni z jiného transportu. A další přijeli do Brněnce v březnu. Takže ona se starala přímo o ty nejzranitelnější v tu chvíli. A s tým veliteľom tábora, ktorý teda chcel postupovať takto brutálne, ako ste spomínali, mal veľmi ostrý konflikt aj sám Schindler však.
Je to tak, protože velitel tábora chtěl tábor zlikvidovat. Ten jejich spor se vyostřil natolik, že se ho Schindler musel zbavit, aby k tomu nedošlo, a v dubnu 1945 byl tedy odvelen na frontu. A 8. mája 1945 Schindler vlastne predniesol tú takú tú svoju známu reč, ktorá bola aj vo filme, aj vieme vlastne, citácia sa proste zachovala a tej jeho reči, kde hovoril o tom, že by rád ešte z dnešného pohľadu možno zachránil aj viac ľudí, ako sa mu to podarilo. Zároveň hovoril o tom, že prosil tých Židov, aby si dávali pozor, aby proste ešte stále naozaj nepostupovali nejako svojvoľne voči tým ľuďom, ktorí im teda počas toho pobytu pomáhali. A bola to naozaj veľmi, veľmi dojímavá scéna, veľmi ťažké. To muselo byť teda pre obidve strany. A tam vo filme je teda ukázané, že dostal zlatý prsteň, ktorý mal byť vyrobený vlastne zo zubov, respektíve teda zubnej zlatej náhrady. O koho zuby vlastne išlo? Byla to zubní náhrada Simona Jereta, který byl v tom příběhu také velmi důležitý. Na prstenu byl nápis Děkujeme. Jak jste mluvila o té řeči, tak vězni na ní vzpomínali i po desítkách let. Byla dojemná, poměrně dlouhá a on je mimo jiné prosil i o to, aby jednali lidsky a nechali soud a pomstu pověřeným. I tak ale zde došlo k incidentu po Schindlerově odjezdu, kdy skupina vězňů opila jednoho kápa, aby nemohl opustit tábor spolu s jinými a učinila s ním soud a on byl odsouzen k trestu smrti. Chtěli ho oběsit na drátu, nicméně ten se přetrhl, ale vězni sehnali silnější drát, takže k tomu trestu smrti vlastně došlo a těch scén podobných tam bylo několik, nicméně potom už byli osvobozeni a k dalším takovým rozsudkům nedošlo, naštěstí. V tej minulej, teda predchádzajúcej časti sme hovorili o tom, ako sa vyvíjal Schindlerov život ďalej. Hovorili sme o tom, ako vlastne žil v Argentíne, ako sa potom vrátil, ako bolo jeho pôsobenie teda v Izraeli, respektíve ako mu Židia, ktorí žili v Izraeli, naďalej pomáhali. Hovorili sme aj o tom, ako vyzeral teda ich manželský život s pani Emíliou. Mňa by možno ešte vlastne na konci zaujímalo, a keď sa povie Schindlerov zoznam, dnes už teda vieme, že ten zoznam nerobil Schindler, že ho teda robili úradníci, ako sme si vysvetlili, a jedným z tých dôležitých bol vlastne ten Marcel Goldberg, ktorý aj svojvoľne niektorých ľudí odtiaľ vyškrtol, zapísal tam iných, či už na základe toho, že ich poznal, alebo na základe toho, že teda dostal kvôli tomu úplatok. Ono sa to asi aj veľmi ťažko posudzuje z dnešného pohľadu, pretože všetkým tým ľuďom samozrejme išlo o život. Čiže naozaj je veľmi ťažké vyniesť nejaký morálny súd nad týmto počínaním, ale vieme, ako sa k tomuto, keď sa o tom teda po vojne Schindler dozvedel, že k takýmto zmenám došlo, lebo však tí Židia si to medzi sebou povedali nakoniec, ako sa k tomu vlastne staval on, vieme niečo o tomto? Údajne manželé Schindlerovi netušili, co sa kolem tých seznamů deje. A říkali, že kdyby to tušili, tak by to nedopustili. Ale jak už jsem říkala, dnes se ty události dají poměrně těžce posuzovat, protože těch svědectví je několik, nikdo z nás tam nebyl, takže je to takové těžké. Nicméně, co se týče Marcela Goldberga, on to svědomí neměl čisté a po válce my o něm nemáme moc informací, nicméně měl dožít pod jiným jménem a byl úplně jako v pohodě, jo. Takže tam žádné řešení s ním nebylo. A Monika, ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa nám počas týchto dvoch podcastov venovali a porozprávali ste nám o Schindlerovi aj ako o človeku, aj ako o tom záchrancovi, veci, ktoré doteraz možno vôbec nezazneli, alebo teda zaznievajú málo kedy, lebo samozrejme, keď sa hovorí o tej záchrane, tak sa to hovorí tak veľmi skratkovite, takže ja som naozaj veľmi rada, že ste si našli tento priestor a čas pre nás a ak by sa teda niečo ďalšie nové objavilo, tak budeme veľmi radi, keď nám dáte vedieť.
Děkuji, určitě se ozvu. Mějte se moc hezky, nashledanou. Ďakujem. Ďakujem vám, že ste nás sledovali a počúvali a ďalšie príbehy alebo ďalšie časti podcastov budeme opäť venovať histórii a nejakým ďalším osobnostiam. Dovidenia.